Takhle vypadá rentgen hrudníku zdravého člověka. A takhle snímek plic dělníka, který vyráběl žerně ošoupané džíny, které každý den obléká půlka západního světa. Takového vzhledu lze totiž docílit jen takzvaným pískováním, tedy bělicí technikou, kdy se látka obrušuje proudem jemného křemečitého písku a dalších sloučenin. Dělníci v továrnách nepoužívají dýchací masky, ale často jen papírové roušky nebo vůbec nic. A to nestačí, když se objeví typické příznaky plicní nemoci silikózy, nelze ji často již vyléčit. Dýchal jsem to několik let každý den. Ochranné masky nám nedali, protože to bylo příliš drahé. Doktor mi řekl, že už se nikdy neuzdravím. Proti těmto praktikám se rozhodl na podzim tohoto roku bojovat i oděvní řetězec H&M. V zápětí se připojila i džínová legenda, firma Levi Strauss. Podobné džíny od nového roku přestanou prodávat. Protože si uvědomujeme existenci nezodpovědných továren, které se uplatňováním standardů ochrany zdraví nezabývají, rozhodli jsme se tento výrobní postup vůbec nevyužívat. V Česku se k manifestu proti pískování oděvů připojila společnost pro Fair Trade s kampaní Ušili to na nás. Největším výrobcem džínsů bylo donedávna Turecko. Tento průmysl se však přesunul do zemí s levnější pracovní silou a volnější legislativou, jako jsou Čína, Bangladéš, Indie, Pákistán nebo země severní Afriky. Společnost pro Fairtrade chce donutit i českou vládu, aby zvážila zákaz dovozu ošoupaných džín, ale i jiného oblečení, u jehož výroby byla prokazatelně porušována lidská práva. Michaela Poláková, Česká televize. S námi ve spojení teď Anna Cisaryková, právě ze společnosti pro Fairtrade. Pěkný den. Dobrý večer. A ujasníme si nejprve pojmy, když se bavíme o porušování lidských práv. Myslíme tím, že ti lidé tam pracují nedobrovolně, anebo přece jenom je to tak, že oni chtějí své práce, své peníze, chtějí pracovat i za těchto nedůstojných podmínek a možná vědomě si nechají ničit zdraví, protože jednoduše potřebují práci. No, tyto pracovníci samozřejmě nemají veľa možností, jako si zabezpečit obživu. A jsou vděční i za tuto práci. To však neznamená, že firmy by mali zneužívat ich núdzu. Či pracujú v takýchto podmienkach vedome. Bohužiaľ, tá bezpečnosť práce je v týchto továrniach veľmi zanedbávaná a tie výrobné náklady by sa pre firmy predražili, takže sa bezpečnostné ochranné pomôcky nezabezpečujú jednoducho. Víte, mě šlo i o to, jestli tady existuje cosi jako krok B, potom kroku A. Krok A tedy v vašem podání by mělo být, že Evropa přestane kupovat džíny, které jsou vyráběny v takovýchto tedy novodobých otrokárnách. Nicméně, co bude ten krok B, až lidé, kteří v takovýchto továrnách pracují, přijdou o práci, protože jejich zboží přestane být do Evropy dováženo. Co potom dál pro ně? No, zákaz pěskování džínů bohužel nie je... Respektive nie je o tom, že by ľudia prišli o prácu. Sú iné možnosti, ako dosiahnuť obnoseného vzhľadu, ktorý je vlastne to, čo tieto džíny robí výnimočnými a kvôli čomu títo ľudia trpia. V podstate, pokiaľ by sa dosiahla napríklad zlepšenie pracovných podmienok, zavedenie ochranných pomôcok, to všetko sú výdaje, ktoré by nemuseli mať žiadny dopad na konečnú cenu produktu. Keď si zoberieme, že napríklad z ceny trička je mzda pracovníka 1 až 2%, to prípadné zvýšenie nákladov by sa mohlo pokojne rozpustiť do zvyšných percent bez toho, aby sa zvýšila konečná cena toho trička alebo toho výsledného produktu. Jenom velice stručně na závěr, proč vlastně džíny? Proč se bavíme o džínách? Je to opravdu ten nejkřiklavější případ, nebo některé výrobky oděvního i jiného průmyslu jsou na tom daleko hůř z hlediska bezpečnosti a norem práce? Mm-hmm. No, samozrejme, nejde o problém džínov. Jedná sa všeobecne o oblečenie, ale taktiež aj o problematiku výroby hračiek, o problematiku výroby elektroniky, napríklad mobilov, notebookov, ktoré sú vyrábané vo veľmi podobných nepriateľných podmienkach. Anna Cisaryková ze spoločnosti pro Fairtrade, ďakujeme za váš úhel pohľadu. Naschledanou. Ďakujem vám. Naschledanou.